Rád bych vám představil naši novou kolekci měkkého sezení s názvem Edge, která vychází z dílny našeho designéra Kaje Stany a skládá se ze tří základních typů sezení, kterými jsou židle, křesílko s područkami a barovka. Sezení je tvořeno dvěma skořepinami, které nám dovolují použití dvou různých typů látek nebo barevností. U podnoží máme na výběr ze čtyřrameného kříže, čtyřrameného pavouka nebo drátěné podnože, které jsme schopni nabarvit dle vzorníku RAL, a jako čtvrtou podnož jsme schopni použít dub. 3D technologie tvarování překližky nám zajišťuje dostatečný komfort a díky tomu je toto křesílko použitelné úplně všude, od hotelu přes konferenční místnosti až po jídelní stůl u vás doma.